Mozek máš snad ještě na páru a věříš bulváru, si prostě magor. Tak, každý den... Kapr je tady. Čau. Tak, klíček chceš? Tak, čau, permicu máš? Nemáš. Tak, prosím, mistře. Výtečně. Dámy a pánové, já se tady vítám. Vítám vás u dnešního unboxingu, dnešního dalšího livestreamu, kecacího, pokecáme si, pohodka, čílek, dneska už mám padla, i když jsem teda nestíhal, ale už asi 20 minut, no možná půl hodinky mám jakože volno, takže pohoda, lahoda, jahoda, dneska tady pokecáme o nějakých pár věcech, pojďte zatím napsat, ať vás mohu pozdravit a otevříme si jeden balíkos, který mi dneska přišel, jsem opravdu velice zvědav, co v něm bude, vám ho ukážu. Tady ho máme, takováhle poměrně velká potvora, i když je lehkej a nic tam nešustí, něco tam je, něco cítím, že tam hejbe, je to lehký, nic tam není, budeme hádat, co tam je, přísahám, že opravdu nevím, co tam je, ale Lukáš, který je i tady, už se směje, takže opravdu uvidíme. Tak jo, dámy a pánové, já vás jdu pozdravit a chvilku pokecáme, rozbalíme si to. Daniel Svoboda, Xtandis X, Rubberman, Martin Martinák, Radim Šimčík, Gaming for Life, Fat John, Jakub Baštár, Emma Bulldog, Marzoši, zřejmě nebo Marzochy, Zdenál, Patrik Brandt, Damian Hrnčíř, Lukáš Volešák, což je právě týpek, který mi tento balíko zaslal, takže uvidíme, Lukáši, ty jeden. Patrik Korek nebo Pkorek, Karel Vaněk, Drtič Volume, Dostalpa, Monička, zdravím tě Moničko, Bublanina, Verglius Originále, byla jsem včera na streamu, nebo se mi to zdálo? Byla jsem tam na chvilku, Bublanino, Pro Random Gamer, Jindřich Šimek, Páťa, už jsem četl, Pavel Šivák, Matý, Kuba, Skáče Parkour, Josef Pavlus a Pepik Kopka. Tak jo, dámy a pánové, všechny vás tady vítám, je nás tady už přes 50, což je super. Tak a shodneme se na tom, že unboxing, do prdele, už je to málem spadlo, balíkos otevřeme, až tady bude... Víte co, až tady bude 55 lajkosů, OK, tak ho otevřeme. Každopádně, nejdřív si povíme pár věcí, které mám ještě v paměti, jako rychle, než na to zapomenu, protože jsem starý sklerotik a jiný blbosti. Dneska jsem napsal Lukáši Hodíkovi a popřál mu, no ne všechno nejlepší, nevím jak se to říká, ale zkrátka popřál jsem mu hodně štěstí do soboty, na sobotu, poněvadž má svůj první oficiálně jakože fight, jo, a tady tyhle věci v Ostravě, což mě mrzí, že tam nebudu, protože opravdu bych to chtěl vidět, samozřejmě jenom ho, ale celkově, taky přemýšlím, že bych jako zajel i na Karlose Vemlu se podívat, teďka tady v Česku, že jo, za chvilku bude v Pardubicích, pak kde? No jako tady v Česku má, hlavně s tím Attilou bych to chtěl vidět, teďka v Pardubicích má Carlos fight s nějakým Anglánem, pokud se nepletu. OK, ale jako s tím Attilou bych to chtěl, ty vole, jakože opravdu vidět, no, ale to nevím. No hele, uvidíme. Ale, co jsem vám chtěl říci. Dárek od toho kamaráda, jak si říkal, že ti pošle, takže hry tam, kámo, určitě nebudou. Hry ani hra tam určitě nebude. Je to sice velký, ale je to lehký a... Kurva, se to nerozbil, tam není pes nějaký nebo něco, ty vole, nevím. No, a... Co jsem tedy chtěl říct, než to zapomenu, tak to k tomu Lukáši Hodíkovi, že prostě super, že konečně k něčemu dojde. Jeho kanál jsem hodně sledoval a občas se na něho podívám. Aneško, zdravím tě Aneško. A líbilo se mně prostě na něm jako takovej ten směr, i když se mi zase nelíbilo některé jako jiný videa, jak tam hodně do některých chril. Ono už není, to už nebyly takový ty názory, ale spíš opravdu snaha někoho jako zesměšnit. Tak mě to aspoň přišlo, ale to sere pes. To neřešme, co se mi ale teďka líbí je opravdu, že konečně je tady někdo na tom YouTube, který prostě nejenom, že stále tlachá o tom sportu, o jakýmkoliv sportu, ale že i něco dělá, což je prostě super a opravdu se strašně těším, jak prostě Lukáš Hodík dopadne, jo. Ano, na rovinu, upřímně, myslím si, že jako dostane naloženo, ale prostě za mě už teďka má obrovský respekt a klobouk dolů a nohy nahoru, nebo já nevím co, za to, že prostě do toho fightu jde. Obzvlášť v takové jako časové takovém časovém presu, jo, prostě kdy neměl absolutně šanci něco zkusit. Maskle Batmane, zdravím tě, kámo.
Takže prostě respekt Lukáši Hodíkovi za to, že do toho fightu jde, strašně se na to těším. Z fightu má být záznam, takže fakt v sobotu, prostě fakt se těším, až to uvidím. I ostatní zápasy samozřejmě. A ty vole, co na to říct? Prostě super. Jo, jenom jsem to chtěl říct, jako že jsem mu napsal, popřál prostě hodně štěstí do toho fightu a že prostě třeba tohle je zrovna fakt taký člověk, youtuber, fighter, sportovec, zkrátka jedinec, který si zaslouží prostě tak nějak popostrčit a prostě říct, jo, ten je dobrý, na toho se dívejte. Protože nejenom, že o tom sportu mluví, kromě jiných videí, které se mi už tak moc nelíbijou, neřešme, tak o sportu mluví, ale i ten sport dělá a teďka na tom YouTube prostě má něco takového, což je prostě bomba, což je super a kurva fix, to jsem chtěl říct. Vilen, Tremet, něco, zdravím tě, Tibor, Skote, zdravím tě, Tibore, ještě ne, ale za chvilku už se na to vrhnem. Lukáš Hodík, s kým má ten zápas, nevím, kdo to je. Opravdu nevím, kdo to je. Pro Random Gamer, ty jsi dohrál včera Dark Souls 3, ano, dámy a pánové, patřím mezi to malinký procento lidí, kteří dopařili Dark Souls 3, takže kdybych tady měl trofeje, tak si zase vezmu, bohužel mám doma, takže příště. Jinak Indro, já tě taky zdávím i z tebe, Steve Zicho. Teď mě napadlo, udělal jsem tam díru na dýchání. Lukáš právě píše, to je ten, co ten balíkos poslal. To nevadí, psi nebo kočky nebo jiný zvířata tak vydrží o chvilku bez toho, ne? Nějaký doplněk stravy. Můžeme hádat, co to je. Popravdě, já si myslím, hele, ještě jednou na to ukážu, jak to vypadá. Budeme typovat, schválně někdo to uhodne. El Nino, zdravím tě. Je to lehký, jo, je to hodně lehoučky, troufnu si říct, že to má fakt tak 150-200 gramů, jo, což ta krabice, nebo jako fakt nevím, ale fakt je to lehoučky, sypka to není, to by jako tam něco sypalo. A když tím zatřeseme, tak prostě cítím, že tam je nějaký jakože předmět buď dobře zabalený, nebo nevím co, jo, fakt nevím co, ale budeme hádat. Můj tedy tip je, že tam bude asi nějaký tričko, já si myslím, nebo nějaký oděv, nějaká oděvka. Že tam bude, ale třeba se pletu, ale pak mám takový pocit prostě, jo, že nevím, třeba se pletu, ale myslím, můžu si doufám házet, kámo, teda, jo, myslím, že tam bude nějaký oděv, poněvadž pokud tam bude něco jiného, třeba film, tady píšete hra na PlayStation, Peťa Schiller, Peťo, zdravím tě, pokud tam bude něco takového, tak to bude, jako, bude dobře zabalený, nebo nějaký steelbook, značkový, zmačkaný noviny, hej, ty by se mi hodil, ať mám to číst. Takhle, co píšete? Dnes jsem si poprvé dal ten pistáciový protein od Prominu a málem jsem se rozplynul. Ráno do toho smíchám s mlíkem a rozmixovaným banánem a bude to paráda. Verglusi, Peťulka, moje přítelkyně, má taky tady ten protein skoro nejvíc ráda, nebo možná i nejvíc ráda a fakt je dobrý. A i cenově to není žádný jakože randálus, jo. Nutriční hodnoty to samozřejmě nemá, jakože úplně nejlepší, ale přijatelný. Ale jako proč ne, tyvo? A jako mě ten pistáciový protein taky chutná, jo, musím podotknout, že taky si jako na něm pošmakuju. Tak, 140, že? Taky velký peníze, kurva. Ne, to je dobrý. Nejsme v hospodě, víš co? Takže, 200, 400. Tak příště to máš na junťák, víš co? Tak, prosím. Mějte se, čau. Tak, takhle se nevydělává, že jo, tady tringelama. Brutální odhalení. Tak, dneska to bude brutální odhalení. Kdo píše, co píšete dál? Takže, co tady píšete? Že je to hra, film, steelbook, sypka, pičus. Karos je nejlepší hráč Dark Souls na CZ, SK scéně a zkuste to vyvrátit. Přesně tak, a zkuste to vyvrátit. Nafukovací fena pro Bertika, OK. Lukáš Volešák, ten to poslal. Hele, já vím, co to je, hrajeme o něco. Tak, hra na PS-ko, oblečení, já si taky myslím, že to bude nějaký oděv, popravdě, jo, ale uvidíme. Bude nějaká ta kovová krabice od filmu, ne, Steelbook se tomu říká, zmačkané noviny, ty by to taky mohly být. Dieta pro Maxíka, jako jestli tam možná, ne, to je moc lehký na to, aby to bylo nějaký, hledá nějaký pamlsek, třeba pro psa by to mohl být, a to je to moc lehký, nevím. Menší krabice a ta bude prázdná, jako jo, může to být i to. A dámy a pánové, pozor, a to zdůrazňuji teďka, může tam být nějaká prasárna, kterou nemůžu ukázat, jo, abych nedostal banána, vole. Nebo něco takového, třeba nám fakt tady Lukáš poslal nějaký jakože úplnej, třeba je tam fakt kapesní frnda, jo, nebo já nevím, nějaký anální kolík, jo. Petulka třeba měla radost, ale kurva, co jsem to zase řekl, ty vole.
Ale jo, třeba tam fakt může být něco, co nemůžu ukázat. Menší krabice a ta bude prázdná. Sypačka, rukavice na box, jen tip. Aneško, to je na rukavice na box je to lehký. Na rukavice na box je to lehký. Neházel bych s tím, nebo si ti to vymstí. A kurva, to Lukáš, to je ten, co to poslal. OK, Lukáši, tak ty vole. Jsem si tady s tím chvilku kopal, jo, tak se to nebude vadit. Já měl protein od Extrifitu, čokoláda a teda nic moc. Hej, já jsem taky měl od Extrifitu a taky mi moc nechutnala teda. Nevím. Podle mě je tam něco, co je hodně dobře zapalené, hodně obalené folii nebo vystýlkou a proto to nedělá žádný zvuk. Taky varianta, Nikolko, ale i tak je to jak kdyby hodně lehký, jo. Fakt je to lehoučký, jo. Víte co, kdyby to mělo nějakou váhu, tak řeknu OK, třeba je tam, já nevím, nějaký, jo, kreatin, kreativ, BCAčka, rozumíte, ne, třeba ty granule pro psa, tady to je hodně lehoučký. Tak, Karos, ty jsi dohrál Dark Souls, já dneska a ne včera. A jo, dneska jsem ho dohrál, vidíte to. Tomáš, jedno, zdravím tě, čes, jedeš do Ostravy na bitku v sobotu, Tomáši, už jsem o tom mluvil, bohužel nejedu. Dámy a pánové, pojďte, je na starý 90, říkám 55 lajkosů, ať to můžeme otevřít, jo. Jigsaw jsem neviděl ještě, Jigsawa. Já jsem si dnes koupil proteinový jogurt od Ermanu, 23 gramů proteinu, auf aukci 66 centov, super chutí. Ty to vůbec neznám, tu značku, popravdě, kámo. Taky mám pistáciový, je to, já vím, Peťo, my jsme se o tom bavili, že, myslím. Boratovky. Ty vole, no, tak jako, nějaké oblečení pro Maxe. Váhově by to mohlo odpovídat. Kostička, to by taky mohlo být, kdyby byla zapalená. Matrioška z 10 prázdných krabiček. Nafukovací panál šího, tak. Anální kolík, ale pro chlapa. A, tak to je v prdeli. No, bude vlastně. Nebude tam tričko Bejra. Bejr má teďka prusery, že zas, ty vole. Teď jsem viděl to poslední video starého fotra. Granát. Jako je možný, že tam je antrax a že zdechnu v přímém přenosu, víte co? Ale tak jako tady, hele, jo, poslal to Lukáš, jo, Lukáš Olešák je aj tady, takže to bude regulérní vražda, zkuste to vyvrátit. Karo, si neotvírej, to je v tom bomba, pokud to otevřeš, tak ti vybouchne fitko. Válka je horší. Tam budou ponožky. Jak říkám, já fakt typuju oděv. Já prostě typuju oděv, OK? Tak pojďte, ještě 10 lajkosů. Karos, už to prosím otvor, či až na konci videa. Vzhledem k tomu, že jdem live stream, tak konec videa může být třeba za 5 hodin. Ne, kecám. Aleši, zdravím tě. Počkat, může se ukázat na streamu banán, když má falický tvar? Hele, to nevím, jako. Záleží potom aj, jak ho budeš jíst, kámo, jako víš co. To je jasný, je tam hromada duší. Ty vole, na Dark Souls, to by se možná hodilo. Tak, bude tam Gainer od Tomáše Lukáša, je to venku, na to je to moc lehký. Daj podmínku 60 lajkov na video a otvor to. Řekl jsem 55, ale tak 60 už taky zvládnete, už máme 50 lajkosů. Další čivava, to mě taky napadlo, ale vzhledem k tomu, jak jsem s tím házel, tak použitej toaletní papír, zajímavý, kšutovka, zajímavý, maska Batmana, píše maska Batmana. Váhově by to odpovídal. Ale furt se musím vychloubat, dnes prostě oslavu, je to brutální odhalení, a sakra. Zdeňku, zdravím tě, co je v tom bajlikosu, ještě nevím, no. A Lukáš Olešák je další přezdívka Tomáše Lukáše, tak tohle je brutální odhalení. Nějaký ženský kalhotky, a ty budou nebo nebudou použity? Trháčky. Beru zpátky, možná tam budou trháčky. Já jsem mluvil, nebo vlastně já jsem hodil fotku a i ve videu jsem říkal, že jsem si zničil trháčky. To je dobrý tým, kdo to napsal? Dospalpa, omlouvám se, že nevím, jak tě přečíst, ale to je dobrý tým. To je hodně dobrý tým. Nebo to bude videozáznam na kazetě vašeho fightu s Bejrem, Marcoši. To je taky možný, jo? To je taky možný. Tak, ale člověče, to není vůbec špatný nápad. Čau. Permice máte? Máme. Oba dva, jo? Tak, prosím. To byl dobrý tip, kámo. Možná. Dragonfly, zdravím tě. Do špalpa, jo. Tak nic, máme splněno, jdeme to tedy, dámy a pánové, otevřít. Ježišmarja, jsem se malém rozjebal noťas teďka. Zdeňku, to snad ne. Nenapínaj rostlině tu krabici. Já se omlouvám, dámy, já se ještě trošku ostříhám, jo, tak vydržte. To je trošku skrát. Tak, trošku vydržte, dobrý, teď jsou ty to trčí, ty vole. Zítra je pro mě velice, jakože, ne významný, ale takový velice zvláštní den.
budou se dít jako hodně zvláštní věci, ty vole. A zatím mě to nějak jako, že bych měl nějaký jako zvláštní pocit a tak dál. A stejně o tom nemůžu jak kdyby přímo, nebo ne, nemůžu, ale nechci nic přímo říct, ale jako zítra bude opravdu pro mě úplně velice zvláštní den. Já vidím, že už jste netrpěli, OK, jdeme na to. Kde byl točen fight s Bejrem? Uprostřed Etny. Uprostřed Etny tam byl. Tak, dámy a pánové, ještě teda chvíle na pětí. Tady, normálně to tady mrzký. Tak, bude se to zítra natáčet. Vybuchlé, a kurva. Aleši, to, co se zítra bude dít, se bude natáčet. Jo. Tak, jedna strana. Ještě druhá strana. Dámy a pánové, stále ale berte v potaz to, že tam může být něco, co nebudu moci ukázat, jo? Budeš si kupovat Shadow of the Colossus Dragonfly určitě, já tu hru zbožňuju. Hrál jsem mu na trojkách a nedohrál jsem. Takže Shadow of the Colossus bych chtěl. Tak, kokain tam je? Ty vole, tak jako to bych byl kurva milionář. To bych si možná z toho postavil barák, jo? Tak. Dámy a pánové. Tak. Už to vidíte? Doufej, že si kámo mě. Už to nevidíte? Já to taky ještě nevidím právě. Tak a teďka já všechno zatím vymačkám, jo? Udělá strašně dobře. Tak, Maty vůbec nevím, ale asi jo, kde jiný by byl. Igelit je tam, dámy a pánové, to je ono, Igelit. Dobře. Tak, trháčky to asi nebudou. Hej, už víte, co to je? Má někdo ty? Nenapírej, jak jsou všetci, napjatí, vole. Už to vidíte? Ještě ne, že? Ještě to nejde vidět, vole. Lidi, já takových dárečků chci víc a víc, vole. Mě to strašně baví, vole. Parfém. Tak. Bublanina je tam. To je možný. Tak, víte, co to je? Já už tam jde něco vidět. Batman, já jsem psal do zpráv, bude tam figurka, je to figurka, to mám zatím otočený. Fakt ještě nevím, co to je, jako, Takhle to vypadá. Ještě nevidím, co tam je normálně, Nemůžeš. Jo, jaký chceš? Všechny, schválně si teď. Je nás tady 100, tak pojďte 77 lajků sušu. Povídej. Tibi? Jasnačka. Sklínku máš? Nemám. Ještě nemám. Tak, prosím, mistře. Tak. Milan CZ01, zdravím tě kámo, zdravím tě. Nevím ještě co to je, ještě fakt nevím co to je, nafukovací pana mohlo by být. Erik 01, taky tě zdravím, nafukovací pana, takže ano, bublanina. já se taky bojím. Figurka Bertika jak rdousí Maxika. Hele, popravdě dneska už byli vedle sebe a už fakt byli schopni jako spolu úplně být, nejenom v místnosti, ale přímo vedle sebe, takže jako ono to půjde. Já ten počítač sežeru a hotovo. Sežeru a hotovo, ne, v pohodě. Kuba 007, zdravím tě. Hej, tak co to je? Nafukovací bublanina. Bublanino, ty máš nějakou svou bustu jako nebo něco? Hele, tak třeba pornoherečky si nechávají odlívat vagíny, že? Jako, a takový, Antrax? Už vím, co to je. Víte, jak jsem to poznal? Jako nevím, ale jako vidíte to, co já tady?
Je to trošku tomu ptákovi podobný, ty vole, alež to trefil Sofín. No zrovna Aleš Sofín by mohl vědět, co to je, dámy a pánové. Přečti to upozornění na zadní straně, už to přečteš. Vidíte to? Pornokazeta. Upozornění. A jo, Comics Point, upozornění. Upozornění přečtěte a uschovejte. Tento produkt je určen pouze pro dospělé. Uchovejte z dosahu dětí 18+. Hej, tak já teďka jako beze srandy nevím, jestli to budu moc ukázat, protože jako jestli tam nějaký dildo, tak to fakt ukázat nebudu moc lidi. Jako. Ale vidíte to, co já, ne? Vidíte to, co to je? Film to není, kámo. A poznáváte, co to je? Co to je za pacholka? Nepoznáváte, no tak. Aleši, Aleš Sofín, Aleši, kámo, snaž se. No, Peťa už to trefil, přesně tak, to je hlava aliena, ne, přece. Xenomorf, no, nepoznáte, nebo ne Xenomorf, Xenomorf, omlouvám se. Tak jo, hele, já teďka jako beze srandy, se na to musím podívat já, protože tam jako fakt bude nějaká prasárna, tak já to ukázat nemůžu, jo. Bych za to mohl dostat strike, ty vole, nemohl bych live streamovat na 3 měsíce nebo na dlouho. Jo, takže... Hej. Ty vole, Lukáši, a to jako asi nebylo úplně nejlevnější, ne, kámo? Ty vole, blázne. Ne, pánové, tak chvíle napětí a počkejte, ještě jdou borci to. A viděli jste to. Tak, už jste měli jenom vstup do 18, že? Výtečně. Já vás seru, že? Já vás seru. Takže 60 a 60. Super. A super. Mějte se. Tak, co píšete? Kdo měl pravdu, nejlepší detektiv na celém světě? Masko Batman. Fak jo, ale kámo. Nafukovací alien ne, eh? Lukáš, ty si to zasloužíš, kámo. No tak jako to samozřejmě, že zasloužím, ale teďka vážně, ale jako... No kámo, aby tě ty peníze nechyběly, co tohle určitě nestálo jakože 3-4 stovky, že jo. Každopádně Lukáši, díky moc, je to další krásná busta, už vám to ukážu. Je to další krásná busta, další krásná věc do sbírky, ale teda... Je fakt, že Aliena ještě nemám, jo. Mám Terminátora, ještě ani Predátora nemám, každopádně... jak říkám, no, Lukáši blázne, tohle prostě nestálo jako pár kaček, ty vole. Hele, nic, i když se to správně nedělá, já to vím, tak to rozbalíme, protože stejně to v životě prodávat nebudu a já si to vystavím, takže to nebudu mít jako tady v téhle plechové krabičce a ukážeme si to, OK. Každopádně tady ho máte, nevím, jak dobře ho vidíte. Já vám to ukážu, aby se to nelesklo. Takže nůžky ještě potřebovat budem. Zdeněk Novák, kolik to stojí, kamo? Tady jako cenovka není, ale jako myslím si, že úplně jako pár kaček to zase nebude, no. Au, do prdele, to je nějaký ostrý, vole. Ten plast pochcanej. Chtěl jsem říct, že musím začít posilovat, že nejsem schopný to ani přestříhnout. No. Se tu schází. Tak ještě to ustříhneme tady. Co je na tom od 18+, to máš jen do... ty popravdě víš co, nějaký ten rating, já jako nevím, jo. Jestli to, že je ta figurka, jestli je to jako, že figurka z hororu nebo něco takového. Monička, ha, to si děláš pr. No to Lukášovi napíš, jestli si nedělá pr, protože jako... takováhle to, no. Tak, teďka opatrně. Tak. Takhle to vypadá. Alien Defiance je tam napsaný. Defiance, nevím, co to znamená. A... Jdeme teda si otevřít, Aliena. On je tady ještě trošku zašroubovaný. Ježišmarja, tak není. Počkejte, dobrý.
máme takhle vlastně toho xenomorfa. A tady už je samotný alien, já ho teďka, ty vole, on je pohyb, on s ním se dá asi hejbat s tím parchantem, uvidíme, zjistíme. Tak já to opatrně otevřu, rozdělám, což asi potrvá tak 3 hodiny. Víte co, prd, já to rozstříhnu. A, dobrý. Čas koupit 3D tiskárnu a tisknout to, jak Baťa cvičky. Já si myslím, kámo, že tak jednoduchý to nebude, jo? Ale jako dnešní době ty 3D tiskárny, jo. Těžko říct, jo, jak ta technologie postupuje hodně rychle. Tak, 2 už mám rozdělané, 2 mi ještě chybí. Tak, 3. Za chvilku ho uvidíme, dámy a pánové, v plné kráse. Ty vole, ta hlava je teda úplně na kašu bublanina. Tak. Přesně to jsem chtěl napsat, tohle ti fakt klasická 3D tiskára neudělá, no tak to je jasný, že ne, ty vole. I když v dnešní době prej, že jo, nebo ne prej, ale vlastně 3D tiskárny vám udělají, ty vole, i to zbraň na jedno použití. Takže jako proč ne? Tak pojď. Já se omlouvám, že to, dámy a pánové, chviličku trvá, ale opravdu chcu býti opatrný. Dobrý. Ty vole, ono je to ještě zavázaný tady, takhle. Dali si s tím práci. Milan píše, aby se na tom Bertík nevyřádil, to by byla škoda. No, Bertikosaurus už je hlídanej, on nahoru chodí jenom, když tam někdo je, jinak chrápe dole v kuchyni, tam jen okusuje nábytek, jo, takže Bertikosaurus už se hlídá, jo. Navíc teďka už poslední dobou, jak už, no, začíná stárnout, jak už není jakože úplně štěňátko, tak už prostě ho, jak se mu říká, no už ví, co si může a nemůže dovolit, ale samozřejmě občas furt udělá nějakou hloupost, nebo jak to říct. Tak. Dobře. Tak, dámy a pánové, ještě kolem hlavy, poslední. Michal Dufek, tak šup Karlo, se s tím mazlíš jako s první láskou. Ale už to bude poslední. Tak počkat, tady ještě nějaký dildo, nebo co to je, fakt tady nakonec je. Nevím, na co to je. To je asi, aby stál, vidíte to? Na co to je? Tady jsou aj šroubky, nevím, jestli to vidíte. Počkat, tam musí být nějaký návod určitě, ne? Tady není, ty vole. A to asi bude, aby nám alien stál. Ale takhle vypadá. Ej, to vypadá ale masakráně. Tak, ale já ho teď, ty vole, nechci skurvit. Ty vole. Už to bude, tak nakonec naozaj jako s první láskou, no tak vidí. Petra Hlavačková, zraní tě, Peťulko. Patrik, tomu dáš kolem krku a už krtíš ho. Já popravdě fakt nevím, jak to patří, ale on má jako pohyblivý části, ale já nevím, jak si můžu dovolit s ním hejbat a nehejbat, ty vole. Jak on má vypadat? Karol zde vidět, že tě lidi mají rádi. Díky moc, Pepiku, samozřejmě, jak říkám, takovýho daru si ohromně vážím. Tak, ale jak ho postavíme toho hajzla? Co mám udělat s tím vocasem? Dějte se. Dobře. Hej, co mám udělat s tím vocasem? Proč ho mám takhle ten uchyl, vole? Kurva. Ještě dáš. Dobrý. Ještě. Dostaneš další, to chce čas. A tak o to nejde, Jindřichu, o to nejde, Jindro. Hej, jak mu ten ocas dá na druhou stranu, když on ho má, ty, jak by měl tady ten ocas stopořenej, ty vole.
Já fakt jako se musím asi podívat na internetu na nějaký návod. Protože se takhle ten predátor nemůže chodit, vole, s ocasem dopředu ten uchyl, vole. Ocas má správně mezi nohama, tak proto je to 18+. Fakt. To je ten důvod, vole. Vy vidíte, jak má ten ocas, já nevím, jak se mu dá jako... Počkej. Já bych fakt nerad. Karol, chvilku se s ním pohraj. Pak ti bude Alien i stát. Jako to jo, o tom nepochybuju, ale... Já bych mu ten ocas dal, kurva, na druhou stranu. To bude bán, má ocas mezi nohama a ještě nahoru, je to tak, je to tak. Na ze streamu honil jsem aliena. To je gay alien samokouřič. Hej, ale fakt. No a dívejte. Carlos, pohraj si s ocasem. Hele, díky moc, jako za pomoc. Minecraft LP, zdravím tě. Hele, radši se podívejte na nějaký videonávod. A řekněte mi, vole, jak mu ten ocas mám dát jako správně. Já se to dám, ale já za 16 třeba hedin, 4, 6, to máš to upadne. Teď utíká. Jej, já fakt nevím, co mu s tím ocasem mám udělat. Poseidon Vltavý, zdravím tě. Nech to na Peťůce, jo, tak jako ta by možná mohla vidět, no, ale... Pak přemýšlím, jak to... Já si skoro myslím, že to třeba nechat na Bertíkovi. A k čemu ještě tady tohle, ty vole? Jako to se mu někam narve, vole, nebo... Hej, ale mají to udělané úplně jako, že... A i tu hlavu, jak má, jak se pohybuje, vole. Jako ty detaily a to všechno, to je mazec, vole. Počkat, on má tady něco normálně vytahovacího, vole. Já to fakt nechci rozbít, já si musím podívat na nějaký videonávod. Ale on má tady nahoře taky nějaký, já nevím, jestli to vidíte. Ale to vypadá, že to půjde odklopit nebo něco. Hej, ty detaily jsou masakrální, ale ty detaily. Já vím, že vy to tady neuvidíte, ale kdybych ho postavil toho kripla, tak ho přehodím takhle. Jo, on dělá i stretching, vole. Vole. Jako ten ocasně sere, přiznávám, že ten ocasně sere. A já fakt nevím, jestli ten... Dva. Hej, co se s tím dělá do prdele? Ale si na dvě tři, zdravím ti je. Ta součástka bude na ten ocas jako sexuální pomůcka. Kurva. Já nevím, kam se mu to má narvat. Jako k čemu to je. No ten ocas tam byl takhle. Nic lidi, já se jdu podívat na návod. Jak vidím, tak vy mi tady nikdo nepomůžete. Dneska stream bude do rána. Carlos je zabavený až do rána. Přesně tak, Batmane. Tak počkej, jak se to jmenuje. Odstřihni a přilep. Tak, počkat. Alien... Defiance, ano. Je to od Neki, nebo od koho to je? Je to Neka? Je to není napsaný, od koho to je. Carlos, dej to, přiznej si, že jsi selhal. Měj se, čus, ale prdlačky. Tady je. Ty vole, vidíte ty fotky? Je, on jako vypadá brutálně. Já to ještě zkusím. Jo, tak on ho má mít jako bokem, nebo? Kurva, co to je? Já zkusím najet na YouTube. Zkusím ještě najet na YouTube, vole, uvidíme. Dámy a pánové. Na to přijde, pičo, 7,5 minuty, nějaký návod pochcanej, to si děláš prdel. Ježi Kriste, vole, to je tak složitý. Hey, what's up guys, this is... Ty vole, ale vypadá to, hej, on má aj, hej, on, dámy a pánové, on má normálně, hej, ty vole, on má normálně odklápěcí tlamu a mu vyjede ten čuráček. Na to tady je určitě.
Fakt, teď se koukám na návod, on má normálně odklápěcí tlamu a už tam vidím toho zmrdá Mario. Hej, počka, tak na ten návod se musím podívat, hej, tam bude věci jak svině s ním. Tak. Vůbec nestíhám. Jak ho dal dozadu, ty vole, on to vůbec neto. Tak počkej, já zkusím dát unboxing, vole. Ten ocas by měl jít ohnout jako drát. Já dám unboxing, vole, a podíváme se. A vidím, piču. To je nějaká Maruška to otevírá, nebo co? Byla 17 minut, to si děláte prdel. To je jen představ... Počkej. Ten ocas. Ona má ten ocas úplně, počkej. Na tohle jsem se hlavně těšil, vidět ta Carlosová radost a to mi stačí. Hele Lukáši, ještě jednou díky moc za takový dárek. Ale teď jako jak tady na to čumím, ty vole. Hej, oni mají ten ocas úplně zvohnutý nějak na sračku úplně, vole, 10x. Ty vole. Hele, tady nějaká Maruška. Co má, vole, vetřel či ten. Jo, tady to nějaká Maruška otvírá. Míšo, to je dobrý nápad. Co zkusí otáhnout jednu nohu a pod ní ocas protáhnout. Hele, já teď koukám na nějakou Marušku, ta to tady otvírá. Tak pojď. Dobrý, teď se do toho dostává tak jako já. Hej, jak ta čupka ten ocas dostala? Hej, ona ten ocas normálně násilím. Hej, ona ten ocas. Já se tady, vole, půl hodiny jebu jak idiot a to je normálně nějaký ten, hej, ten pocas, on se dá normálně ohýbat úplně jako, že on je tvarovatelný, vole. To se kus piči, vole. Jak ho Carlos postavil. Ty vole, říkám to celou dobu, Damiane, omlouvám se, ale víš co, tak jako já jsem to nechtěl zničit, ty vole, ještě zjistím na co tohle, ale teď vidím tady Marušku, jak to drapla, tak ženská, ta ten ocas vzala, vole, div mu ho neurvala alienovi a jede jak pilá, vole. Dobrý, kurva, lidi, já nestíhám, vole. Ženský to s ocasem umějí, přesně tak, Lukáš. Hej, to vypadá brutálně. Teďka mu taky kouká do tlamy, vole. Jo, to jsem si taky všiml. Tak žena ho, jo, vždycky drapne, ženská ví to. A Radek Žitný, zdravím tě. To jde jako název videa, jak ho Carlos postavila. No tak, hoši, nebuďte uchylové. Teď mu chytá do tlamy. Páťo, možná jo. Jo, a teď vytahuje. A teď ještě sama neví, jak mu vytáhnout tu tlamu. Ty vole, musíme se podívat, ta Maruška jako jde vidět, že takový figurky asi sbírá. Teďka vzala. Lidi, já jsem vyjebanec. Tam ještě tohle. Tam, ty vole, ještě jsem to nevyhodil, tam ještě byla tahle blbost. Otázka do publika, má někdo zkušenosti s proteinem z Jim Beam? Jo, takhle to ona má. A co s ním teďka dělá, ty vole? Hej lidi, ten napínavý jak kšandy. Ten napínavý jak kšanda, vole, normálně. Dlouhá noc končí, musíš přijít na noc. Počkej, ona má druhý...
Počkej, to má druhýho, nebo ona má dva ta? Jo, fakt, ona má dva. Nejvyšší čas. Hej lidi, najděte někdo návod, jak mu ještě vytáhnout tu blbost z tlamy. Infolinka, lid, zdravím tě, jasně, že si tě pamatuju, kámo. Karlo, si ta figurka se dá ohýbat celá, hej, dá jako úplně na sračku, vole. Ale počkej, jak jako to... Jak ho mám tady na tohle jako postavit? Pověsit, ty vole. Takže co tady mám, vole. Radku, zdravím tě. Hej, já chci vidět, na co je tady tohle. To je na ocas? To? Okay. To mi nezdá. Kolik si myslíš, že by skutečný alien dřepnul? Dereku, jako to je dobrá otázka, ale když se podívám, tak to vypadá na Ski Black Day. Já si myslím, že jako úplnou mrdu nedá, vole. Nejvyšší čas police. Já chci vidět, jak to má jako přesně ty vole stát. To tady není. Rozhodně by dal méně než Predátor. To je dost možný. Jako tady ukazují, on může jak kdyby i ležet a takový. On se dá otáčet jakože úplně... Jako on je fakt ohebnej, ten Lempel úplně celý, jo. And so there is pretty much as much articulation in there as you can. Well, Lukáš Volesák, a to nevíš, že připravu další balíko, kámo, hlavně prostě tě neblázní, stojí to peněz jak želez, vole, aby ti to fakt nechybilo. Hej, to je masakr. Budeš s ním spát dneska v posteli místo Peťulky. Ty vole. Hej, jak to udělal, ty vole. Hej, ok. Hej, co s ním oni dělají, ty vole? Hej, oni tady s ním dělají úplně neskutečný mrdy, vole. A on se dá jako i... Takový jako že rapper je z něho takový. Serererere. Takovej swagger, vole. Alien se dá fakt jako, on se dá jakože se plazí, jakože lezí, to je pičovin, vole, to je hrozný. Kolik má těch kloubů, kurva. To je neuvěřitelný, vidíte, neuvěřitelný. Tady je další video. Oni mu to dávají takhle. Oni mu to rvou někam do análu, vole, normálně ten. Vole, hej lidi, já jsem z toho jako úplně v prdeli, ale kurva.
plan to review all three of them for this channel, but I don't know if I will be able to. At least I'll try and review this guy, and maybe I'll review other two down the line. But anyway, this figure is great, and let's get into what makes it so great. Let's get into his one accessory. Nothing special, nothing great, just a normal clear display stand. Tady to nějaký kůčina ukazuje. This guy comes with it, dog aliens come with it, Já se teda podívám, co tady ukazuje, že to je klučina. That's about it. Have not read Aliens Defined, though. To call out, then please feel free to pair it. On jo, on If there are certain things that, Takže. That I don't know about jo, this guy, jo, jo, jo. Then please feel free to pair it. Vidíte to? To se dá vysunout tím, že to zvednete nahoru. Tady tuhle vole konec páteře. To je to nasazovací. I'm just gonna see pop it in there. It's kind of a tight fit, but it doesn't really get in there. Ale jak ty vole z něho vytáhne tu? This guy again, as I said, vole, jak to... very beautiful. The head is nicely done. Now when NECA first showed pictures of the sculpt, hey. I initially thought it was the Spider-Man. Já chci, aby vytáhl na mě taky tu tlamu. But the head sculpt is very nice looking. You got the nice tendons, looks very good. The whole head is new sculpt. Almost got some like little fleshy little bits, cracks in it. Hey, vidíte někdo, dámy a pánové, v návodu, jak ten parchant umí vytahovat? Got these like ridges running down. It kind of reminds me of the Raven. Jako ty detaily jsou fakt dobrá, to když se podíváte na ty videa. Something along those lines. Normálně vidím, že on má... A nevím, co se to chytí, vole, to je úplně neuvěřitelné. Very nice looking, its head almost also looks like Queen Alien's head. Very Giger-esque. A to asi budu muset chytit, nebo nevím. Tak ty jsi měl co všechno? Výtečně. Jásnačka. Dámy a pánové, to prostě musíme zjistit. Hej, tady ten klučina z toho dělá jakože hodně velký randály. On pak i z druhé strany něco má. Jej do bokem neon Very nice looking. The actual inside of his mouth is what piques my interest because you can see he's actually got a... Teď to ukazuje, on mu normálně chytne tlamu. Not his actual inner jaw. It's weird. A on má to nějaký malý kluk, on má prsty malinký, já mám prsty jako klobásy a mu to do té tlamy nedám, vole, tu ruku. Obvious inner jaw that comes out, but you can see he's got like a second row and then he's got his Že má druhou čelist, no jasný, jasný. Karos a Grištinář. A přesně tak, Lukáš už poslal jeden vlastně Aliena, ano, vlastně, ano. Black and without it's just there. That'd be nice. But the inner jaw of course comes out. Ty vole, lidi. Normal big trap inner jaw. On to má normálně vyplivnout prostě. Very nice looking, but a pak se to tam dá jako zase. Basic. The neck is just the normal to. Alien big traps neck. Vyplí to. Nice shoulder cauldron. It's a nice ridge. Like ridge and by mechanical detail on it. Čo to mám jak chytit, kurva. A ten klučina, on to normálně... Pane, prosím vás, vysuňte tu čelist s druhou hajzle. To jako Petulka, ta tam ten prst strčí, no. Operace Aliena, no přesně tak. Pane, prosím vás, já chci, abyste vysunul... Chudáte vetřelec. Tak, co tady má dál? Říká do očí to, co cítí. Alien car? Me? He's got a... Hej, oni s ním... Hej, ty vole. Jak ho postavil, ty vole? You have an aliens display, I think he would be a nice fit for that. Even though he doesn't appear in any of the movies, he appears in the comics, but... Fakt, jako normálně. Ty vole, dobrý lidi, mám prostě, videí jsem viděl dost, takže já chcem zkusit. Čímu to mám vyndat z té tlamy? Já to nechci prostě poškrábat. Pane vetřelec, prosím vás. Okay.
Pane Vetřelec, vole, máte dávivý reflex, nebo vám jako deep throat nic neříká, kurva? Já totiž tady vidím, jak se to dámy a pánové, hej, to je fakt operace jak hajzl, jako regulérně. Vole. Nevím, jestli to... Ty vole. Udělej mu Heimlichu chvat, vole. On nechce vyjet, protože mu překáží ta vrchní čelist, vole. Tady ten vetřelec Lucka Bilá teďka hraje ve fitku, jako Arakajní s Luckou Bilou. Hej, ten vetřelec prostě má moc vysoký vrchní zuby, vole. A překáží mu. Kurva, když tady měl pinzetu, vole, tak mu to normálně vytáhnu. Ty vole, už to skoro bylo venku. Zůstává dál Satanika. Jsou to Arakajní, písnička Satanika od Lucky Bilé, nebo s Luckou Bilou. Původně to vlastně zpívala ta baba Kapitánová, nebo jak se jmenovala, ta, co umřela při autohavárii. Aby z něho neudělal predátor za chvíli. Nedá se to vytlačit tou špejlí. Ne. Ne, on normálně zezadu jako má taky graficky to upravený, jako vypadá to úplně nádherně, ty vole. Ale normálně ve videích se podívejte na videa, vole. Jmenuje se to, vole, Alien Defiance od Neki. Alien Defiance. A vole, dejte tam unboxing, nebo vole něco. Jak to mám chytit, vole. A přemýšlím, čím to chytit, vole. Chudák Carlos mu rozbije hubu, hej, za chvilku, jo. Tak. Carlos, ten stojánek je opravdu na opření. Dáš tam ten ocas do toho. Počkej. Ty vole, chyť to. Ne, já mu to prostě nevytáhnu. Jako nůžkama to vytahovat nebudu, ale víte co, to by byla škoda. Ale... Já mu ho chci prostě vytáhnout, fakt. Mu ho chci prostě regulérně vytáhnout, vole. Prostě tu čelist, vole. Měj se, čau. Tak, ty jsi tam měl? Vole. Vstup jenom? Tak, 80. Perfektní. Měj se. Tak. A prosím. Měj se, čau. Ten stream pojede až do rána, dokud mu nevydám čelist, ano. Chobotnice. Ty vole, ať žijou boosty, který se nehejbou, kurva, fakt na mou duši. No ty klobásky na to vodný fakt nejsou, no, ty vole, mým prstem, hej. Ne, prostě to nevytáhnu. Vstup 80 do 18.60, ano. Měl bych zaražit, že? Taky si myslím. Tak. Prostě nevyndáme.
tohle mu vrátíme. Tak. Dámy a pánové, počkej, dáme ho do nějakého svegerského toho. Dáme ho do nějakého svegerského posedu. Tak, jakože frajer, jakože what the fuck. Tak. Ty vole. Dal mi zabrat ten hajzl. Fakt mi dal zabrat. Ty vole, Snoop Dogg, přesně tak. Začali s ně sere, ale teď už jen upravíme, ať jako dobře kouká. Vole, vetřelče. No, plus minus, já si myslím, že dobrý. No a pánové, já si myslím, že dobrý, ty vole. Hej, až jsem se, Bertík už se těší. Fakt, až jsem se normálně zapotil. Hele, Lukáš, ještě jednou moc díky za luxusní dárek, za luxusní ty vole, za luxusní věc, vole, do mé sbírky. Dám ho asi hned vedle Terminátora, nebo nevím. Každopádně, dámy a pánové, budeme končit. Hele, máme tady, je nás tady 78 teďka, bylo nás tady i přes 100, 108, že? Nebo kolik nás bylo, 73 lajkosů, což je úplně super. Večer herní livestream uvidíme, na 70-80% snad dáme. Pojedeme dále Dark Souls a zkusíme tam získat všechny trofeje. A pojedeme třeba New Game Plus, pojedeme to pěkně od začátku. Všechny bose, které jste ještě neviděli, ne? A tady tohle všechno, OK? Takže tak, ty vole, sviňák jeden. Stejně mu to z té tlamy ještě chci dostat, vole, to jako nebude jen tak. Tak dámy a pánové, já se s vámi loučím. Ještě jednou naposled nejvíc děkuji Lukášovi za tenhle donate. A co figurka Predátora, to ještě nemám, no mám figurku Terminátora, no. Jsem málem spálila jídlo na zítra, no tak ježišmarja. Lukáš píše, já díky kamaráde za tebe, jsi jediný z YouTube, koho podporuji a komu jsem kdy něco poslal a pošlu. Sedíš mi jako člověk, díky moc Lukáši, toho si nesmírně vážím. Obzvlášť, když bohužel kolem mé osoby někdy bývá až často jakože spousta hejtrů a některých jakože šílených, že ano, kteří jsou schopni točit denně videa a tak dál. O to víc si toho vážím, kámo, o to víc si toho vážím. Vážím si vás všech, kteří mě sledujete a podporujete třeba jenom lajkosem a čemkoliv, i to prostě se počítá. Dámy a pánové, nyní se s vámi loučím, pijte čaj a kdyby vás třeba vetřelec pokousal do prdele, tak pamatujte, že válka je horší. No a buď dneska večer u herního livestreamu, nebo zítra, nevím, jak budu stíhat, zítra je takovej velice pro mě zvláštní den, co se bude dít. Takže tak, mějte se, užívejte a ahoj, čau.